OK, dámy a pánové, já tady vítám u našeho videa. Dneska se podíváme na kamery, čím začít, čím je dobré natáčet, v čem je co lepší a nějaké cenové porovnání a i výkonnostní porovnání. Takže dejte like, dejte odběr a jdeme na to. Takže dneska na co se podíváme? Podíváme se na tři, možná i čtyři druhy kamer, ale tu jednu bych nepovažoval. Takže jako první je tady normální fotoaparát, kamera, budeme používat dneska Canon EOS 60D. Dále tady máme klasickou akční kameru GoPro, tady to je Sony Hero 6. Potom máme mobil iPhone 11 Pro Max a potom ještě tady máme na zkoušku webkameru Logitech C922. Začneme od kamery. Kamera Canon EOS 60D. Příslušenství vlastně k kameře je vlastně největší, co může být. Pokud si koupíte kameru, tak si většině koupíte v nějakém takovémhle stavu, vám přijde. Tím pádem nemáte objektiv a potřebujete si dokoupit objektiv. Objektivy se pohybují v cenovkách tisíců, deseti tisíců, až někdy i u 100 000 korun. Což je už dost hodně na to, že s něčím třeba začínáte. Potom taktéž si musíte dokoupit k té kameře mikrofon, protože ten zvuk z toho není vůbec dobrý. A stativ nějaký, k tomu potřebuješ nějakou brašnu třeba, ve které to budeš přenášet, protože těch věcí je hodně a určitě, když někam jdeš, tak si nebudeš brát jenom jeden objektiv, vezmeš si prostě toho hodně. Takže k tomu budeš potřebovat něco třeba takového, jo, to je prostě brašna, které máš přihrádku na foťák, na blesk třeba, na další objektiv, nabíječky, paměťovky, baterky a to vše, jo, ale zabere to fakt hodně místa. Takže já bych zrcadlovku úplně doporučoval, určitě ne na začátek a asi bych si zrcadlovku koupil až jako fakt, když máš už jako hodně, že už prostě víš, hele jo, vydělává mi to, viděl jsem si na to, jdu do toho. Takže tady tohle jsem bych bral až v té nějaké vyšší, lepší fázi. Dále, tady máme teda GoPro akční kameru, která je kompaktní, má celkem dobrý záběr, všechno uvidíte, záběry, zvuk, všechno uvidíte v pozdější fázi, pokud tam chcete, tady tam máte timecody, hned tam můžete naskočit, podívat se na zvuk, video a máte to rychle, jo? Takže prostě malá, kompaktní, jo, prostě máš takhle nějaký třeba malinký statívek, to je dobré mít, jo, takovéhle něco, ale tady tohle je velké, jo, růžové, AliExpress, výborně, ale prostě jo, máš prostě nějaký handle, za který to můžeš držet, jo, třeba takhle, dopředu stojáš, máš to normálně, klasika, úplně v cajku, a zase, je to celkem kompaktní, jo, je to vododělné, tady tohle z toho, rozhodně vododělné, kor k tomu, když jste takhle z toho objektivu, je to brutálně moc náchylné. Proto já už tam radši dám ten objektiv, protože může se ti poškrábat sklo a už by to byl špatný obraz, takže už to je lepší takhle. A zase, k GoPro je dobré mít ten mikrofon, ke všemu je dobré mít mikrofon, protože když máš externí mikrofon, můžeš to nějak ovlivnit, ten zvuk, budeš to dát třeba na klopák, budeš ho mít blíž, tím pádem zvuk bude kvalitnější, můžeš si stišit více hlasitost, tím pádem zase kvalita je více nahoru. Vlastně co ke GoPro je potřeba? Samotné GoPro a možná stativ a paměťová karta. Toť vše. Já si myslím, že GoPro je úplně, ale úplně kompaktní, ideální pro sportovce, pro nějaké vlogery, na dovolené je to super, takže za mě GoPro určitě je mnohem lepší, mnohem zábavnější a mnohem ideálnější pro začátky než třeba Canon, to rozhodně. Tak, dál tady máme mobil, iPhone 11 Pro Max, to v celku je teď momentálně jedno, mobil má každý z nás u sebe, ale jak vidíte, tak ten obraz je mnohem krásný. Já můžu jít takhle dopředu a vidíte mě, že jsem stále ostrej, můžu jít tady dozadu a jsem stále ostrej. Má to celkem dobrý zvuk, já si myslím, že stále z těch všech to má určitě nejlepší. Určitě si poslechnete všechny zvuky. Mobil nosíme všichni v kapse, je to brutálně kompaktní, máme to neustále u sebe, než abys vytahoval něco takovéhohle z brašny, ťuk, než to naostříš,
už ti to může třeba, pokud fotíš ptáky nebo tak, už ti to může prostě zvířata, no jo. Tak ti to prostě může utéct, jo, prostě mobil je super, vytáhneš, hotovo, máš to. Je to rychlé, kompaktní, furt to všude máme s sebou, takže úplně super. Vlastně dalo by se říct, že to není výdaj navíc, protože ten mobil stejně máš. Stejně ho potřebuješ, takže to spojíš příjemné s užitečným. Tady tohle je pouze příjemné. Tady tohle je pouze příjemné. Webkamera, pouze příjemná. Mobil, užitečné a i příjemné. Vybavení k mobilu, tak zase, můžeš mít k tomu stativ. Já tady mám pořádný masiv. Masivní stativ, který je super, ale zase můžeš mít takovýhle malinký tripod. Úplně super, jo. Dáš si ho, máš tomu aj trojnožku třeba. Určitě mikrofon je dobré mít. Taky plánuju si koupit mikrofon. A plánuju tady ten malinký stativek vyměnit, nebo spíš no, vyměnit za, chtěl bych si koupit stabilizátor 3-osej, tudíž aby ty záběry byly plynulé, protože víš, každý z nás má v ruce prostě, že se klepe, jo, jak vidíš, tak prostě já mám ruku rovně a už tak jde vidět, že se to prostě hýbe. A ten stativ prostě, teda ten, no, stativ, ale stabilizátor, tak ten prostě máš takhle, 3-osy a jak s tím hýbeš, tak prostě je to furt na tom stejném místě, což je úplně super, takže stativ. No a vlastně asi to je všechno, který v mobilu, a jdeme se přesně na webku. Takže webkamera, není to zas tak moc dobré, protože ty webkameru musíš někam zapojit, tudíž ty ho potřebuješ mít něco, třeba mobil, do kterého to píchneš a můžeš s toho natáčet, ale proč bys to dělal, kámo? Webkamera podle mě je super na nějaké koly, na nějaké videa, na nějaké streamy, ale jako natáčení outdoor, momentálně teď se bavíme do outdooru, tak to není vůbec dobré. Takže webkamera za mě je ta poslední varianta, kterou by si měl zvažovat. První varianta za mě je mobil, druhá kamera, třetí zrcadlovka a poslední úplně webkamera. Takže tak. A teď si dáme zkoušku toho zvuku i s videem. Takže teďko momentálně můžeš poslouchat a vidět video z iPhoneu 11 Pro Max. Takže momentálně teď můžeš vidět video a poslouchat zvuk z Canonu EOS 60D. Na obhajobu tady tenhle z té kamery, tak už je to celkem dědek. Nemá to automatické zaostřování, tudíž když dám tady ruku, tak se to prostě nezaostří. Možná ani já nejsem teď zaostřený, tudíž jo, prostě tady tenhle z ta kamera je dobrá třeba na focení, ale na videa už podle mě ne. Takže jdeme na další. Tak jo, teďko můžeš vidět video a slyšet zvuk z GoPro Hero 6. Já si myslím, že video je celkem dobré. Má to až 120 frameů, tudíž tady to je mnohem více plynulejší, než kdybych udělal na iPhoneu, na Canonu nebo na webce. Obraz je HDčkový, tudíž taky dobrý. A jo, je to fakt kompaktní, ale nevýhoda toho, že já sám sebe nemůžu vidět. Tudíž to má zas třeba minusový bod za tohle z toho, ale určitě za cenovku, tady z tohle z toho všeho je to druhé nejlevnější, první nejlevnější je samozřejmě webkamera, ale tu momentálně teď asi nějak tak nepočítám, protože fakt webkamera je to poslední, co bych měl řešit. Takže GoPro za mě určitě super věc. Takže takhle nějak vypadá video z webkamery, nedával jsem si schválně green screen, ani jsem se nedosvěcoval, prostě je to stejně, jak to bylo aj u iPhoneu, u GoPro nebo u Canonu. A mikrofon můžete slyšet aj z webkamery, je to brutálně přepustěné. Já jsem vám to, ale schválně jsem vám to kropnul, aby to bylo méně. Doufám, že to aj tak jde trošku nějak poslouchat. A jo, webkamera C922. Takže teď jste viděli všechny 4 ukázky. iPhone, Canon, GoPro a webkameru. Za mě vyhrálo určitě iPhone. Ale GoPro vůbec na tom bylo špatně. Zrcadlovka. Nevím. A jinak příslušenství k tomu, tak v cenovkách, tady z toho u toho se pohybuje minimálně ve desítkách tisíc, spíše možná i ve 100 000, pokud to chceš brát hodně vážně. GoPro pohybuješ se v nějaký do 10 000 u mobilu, fakt podle toho, jaký třeba tady ten mobil může stát 20 000, nové iPhony prostě, ale fakt aj ty Androidy mají dobré foťáky. A webkamera kolem dvojky, ale fakt
To ne, no. S příslušenstvím mobil může stát kolem 50, GoPro 25 maximálně, webkamera, to vlastně jakoby žádné příslušenství nemá. Takže tak, jinak samozřejmě všechny ty zvukové ukázky a video bylo bez jakékoliv postprodukce, bez žádného externího mikrofonu, tudíž jste to slyšeli raw, tudíž surové video a surovej zvuk. Takže po tady s tom videu si udělejte ten obrázek na to sami. Já fakt iPhone beru, je to momentálně teďko moje nejoblíbenější a užívám si to s tím hodně. Dole do komentářů mi napište, co vy byste si z toho vybrali a dejte like, dejte odběr a my se uvidíme u dalšího videa. Takže zatím, čau čau.